Výtvarník František Skála vystavuje kytary. Je to prodejní výstava v obchodu s hudebními nástroji, ale kytary nehrají. Vysvětlení podají sám autor, je to František Skála. Dobrý den. Dobrý den. A taky organizátor výstavy Filip Černý. Dobrý den i vám. Dobrý den. Nejdřív mi řekněte, jestli už jste zaznamenali reakce lidí. Výstava je tedy v obchodu s hudebními nástroji. Dá se rozeznat, co hraje a co ne? Rozeznat si to jistě dá. Výstavu jsme právě dnes ráno instalovali, čili první návštěvníci mohli shlédnout ty nástroje, ty objekty. A podivovali se, co to tam visí, takže už jsme první zákazníky vlastně informovali o tom, co probíhá. A čekáme na vernisáž, která proběhne dnes v 6 hodin večer. Proč vás uchvátila kytara, ale vlastně jste na ní zapracoval tak, aby nehrála? Já bych opravil tu informaci, kytary hrají. Kytary hrají, protože pojem, jakým způsobem kytara hraje, je relativní. Já na ty kytary hraju v malém tanečním orchestru Univerzal Praha a kytara jako objekt je vlastně od doby vzniku rockové hudby takový symbol kultivovaného násilí nebo kultivovaného hluku vlastně a je to zároveň i erotický symbol mužský, takže je to takový fenomén. Můžu vás poprosit, abyste nám zahrál? No tohle to je spíš takový jako nový model, tam já vystavuju kytary, které jsou originály originálů a tohle to je taková poslední. Zvedněte výše, prosím, aby lidé viděli. Tohle je poslední model bezstrunné dotykové kytary, kde vlastně to hraní je na pomezí nějakého eskamotérského výkonu pantomimického a tanečního a má právě uloženy ty snímače pod celým povrchem. To znamená, výhoda této kytary je právě, že nemusí mít rovný krk, ale že ten krk je hladký právě, takže člověk vlastně hraje oběma rukama velmi jako citlivě a může ty emoce přenášet okamžitě do té hudby. Teď ale otázka, jestli to bude umět někdo jiný než František Skála. Já jsem říkala, že si lidé ty kytary můžou koupit. Myslíte si, že si na ně někdo jiný než sám autor zahraje? František slíbil, že na vernisáži předvede tuto magickou techniku a my jsme všichni zvědaví, jak to dopadne. To je magická technika platná pro všechny kytary, které vystavíte, nebo ke každé přistupujete se zvláštní magií? Tohle to je jako nový model, jo? To je nová generace a to je vlastně první jediná kytara, která taky má tu cenu takovou jako nižší, protože je vlastně vyrobitelná v limitované edici. Jinak ty ostatní jsou dražší poměrně. To jsou originály originálů, ty se nedají vlastně vyrobit po druhé, takže ty jsou dražší. Kolik stojí? No ta nejdražší je za 280 tisíc. To je zvláštní cena, zajímavá cena. Když bych si ji koupila, tak co pro mě ta kytara udělá? Co bude umět? To přesně vám teďka neodpovím, jelikož jsme ty nástroje dnes instalovali. Na to vám tady odpoví pan František. To je spíš otázka na mě. Tak se zeptám jako, znovu, jak mě obohatí takovýto nástroj. To je asi tak, jako kdybyste se zeptala, co pro vás udělá obraz od Karla Gotta. A to je právě ta otázka, jestli jste měl na mysli hudební nástroje, nebo jestli jste chtěl z těch kytar dělat obrazy, ozdoby. No to je právě to, že to nesmíte tak škatulkovat, jestli to jsou obrazy, nebo už zhruba 150 let existují různé objekty a tak dále. A současné umění se pohybuje v jiných kategoriích než obrazy, plastiky, hudební nástroje. Všechno se to mísí dohromady. Přesto jste říkal, že někteří návštěvníci už byli překvapeni. Mm-hmm. Nečekali by tedy kytary mezi kytarami? Je to možné, já bych to nechal na těch divácích, na těch návštěvnících, ať si k tomu každý najde nějaký vztah, nějaký přístup. Někdo na ně třeba bude schopen hrát jeden z nástrojů má dokonce jednu strunu, takže si myslím, že i klasičtější hráči si taky najdou své na těch nástrojích. Vy jste říkal, že ten model, který jste přinesl do studia, je nová generace vašich kytar. Ty, které jsou vystaveny, tak vznikaly najednou, nebo jste je vyráběl a vytvářel v průběhu první kytara vznikla asi v roce 88.
a v průběhu těch let vlastně jsem, je to taková moje radost, to znamená, že to je, dá se říct, moje osobní sbírka těch kytar, takže já vlastně, když si chci udělat radost, tak si udělám další nástroj. A je jich tam 13? Je jich 13, jinak jich existuje asi kolem 20 už. A máte v dohledné době na mužce nějaký další nástroj, nebo dál se budete věnovat kytarám? Nevíte? Tak já mám bicí soupravu, která je taky nestandardní, která je taky originál kus, takže to spíš tak podle situace, jak potřebuju hrát. Nebo tak. Ale jinak jenom chci říct, že vlastně tato výstava slouží k tomu, aby trošinku taky rozšířila to zorné pole pro hudebníky, aby viděli, že někteří třeba nechodí do galerií. Já jsem ty kytary vystavoval v Rudolfínu a tam zase chodí prostě jiná vrstva lidí, kteří vědí, že to je na pomezí objektu. A vy jste chtěli propojit, dejme tomu, ten výtvarný svět s tím hudebním? Samozřejmě, zdálo se nám to jako hezký nápad vlastně konfrontovat ty klasické nástroje, které naši zákazníci znají, právě s těmihle netypickými výtvarnými díly. Ještě bych dodal, že výstava, kromě toho, že je v kamenné prodejně kytary.cz, tak si návštěvníci, kteří třeba nejsou z Prahy, mohou prohlédnout na internetu. Dnes bychom tam měli všechno ta díla vystavit, takže od příštího dne. A jinak v té prodejně dokdy výstava potrvá, bychom pozvali? Výstava potrvá měsíc, čili od dneška od 16 hodin do 16.7. Kde přesně? V prodejně kytary.cz, je to tady kousek od vás, od České televize, Děkanská Vinice 1 ulice. Nějaké překvapení na dnešní vernisáž, říkali jste dnes večer? Ano. Chystáte? Na vernisáži zahraju jednu skladbu. Na jednu kytaru. A bude to ta nová? Bude to starší typ, ale zase světelný, takže tam budou nějaké světelnější efekty. Tak děkuji za pozvánku, přeji vám, ať se vaše díla prodávají. Díky, nashledanou. Děkujeme. No a vám nabízím, které novinky si můžete vybrat mezi DVDčky.